A vítám vás u této rychlé recenze na tank Chinookai. Někteří ho možná nyní v dnešním dnu a dále v budoucnu, případně už z minula, znáte pod názvem Shinobi. Jedná se o pětkové japonské metko, které se dříve nacházelo v obchodě ještě před příchodem samotného japonského národa a nyní se nachází, nebo 25. 12. se nachází pouze po dobu 24 hodin v prémiovém obchodě za 20 euro v balíčku s 44 tisíci zlaťáky a 30 dny prémia plus legendární kamufláží Shinobi. Tento balíček je velmi výhodný už jenom proto, že vlastně 30 dní prémka stojí 2,5 tisíce goldů, neboli samotný goldy jsou i, nebo samotný goldů je v tom balíčku 6500, což už takhle je více, než stojí ten balíček 6075 goldů, stojí 20 Eček, nebo vlastně máte goldy a premium a k tomu tank zdarma. Tak, jelikož tuto recenzi chci udělat velice krátkou, aby se mi stihl vydat co nejdříve samozřejmě, aby ještě ti, co například zvažují koupit tohoto stroje, mohli koupit stroj, než vyprší z obchodu, tak se rovnou vrhneme na to. Tento stroj je kombinací klasického pětkového japonského činu, vidíte, že to je takřka stejný, a děla, které má tady leto Chito. Neboli tento stroj disponuje. No, je takový trošku pomalejší, takřka žádným pancířem, ovšem dokáže ta věž docela odingat a v celku hodně dobrým dělem. Děle pětkové, 9,4 rány za minutu s maximálním setupem, nabíjím 6,4, solidní penetrace, která stačí na i šestky bez problému. Zajímavostí je, že prémiová munice jsou APčka, taktéž jako standardní. Klasická alfa 160, jelikož se jedná o 85 mm dělo a rozptyl 0,32. Přesnost je velmi pěkná a čas zaměření je 3,5 sekundy, vlastně z úplně největšího možného krochu, tím pádem reálný čas zaměření, třeba například když jenom hejbete turetou, tak to je kolem 2 sekund, což je určitě super. Tento stroj disponuje 720 HP a pancířem, který není nic moc. Na podvozku ze předu 50 a z boku a ze zadu 25, nebo to je v pohodě penetrovatelné hečkama. A na věži tak je to 75 ze předu, ta věž opravdu dokáže odingat obzvláště ten mantlet a z boku a ze zadu nadále 50. Co tento stroj limituje, tak jeho gun deprese, které pouhých 5 stupňů u normálního činu, to je 8 stupňů, a je to přesně to právě kvůli tomu dělu z toho čita, který není vlastně přizpůsoben na tu věž. Další nevýhodou je ten čtyřkový motor, který má 264 koní, tank váží 20, takřka 22 tun, já jsem ten motor ještě posílil benzínem, pravděpodobně ho posílím a to udělám hned, já ho posílím tady ještě druhým benzínem, hold budu nabíjet trošku déle, nicméně to se opravdu vyplatí, protože ten stroj je docela dost pomalý a než se někam rozjede, tak to v skutku trvá. Rychlost otáčení podvozku 47 stupňů, což je celku slušný, rychlost otáčení věže 30, takřka 8, neboli se otáčíte dohromady na, po stejným směru 105 stupňů za sekundu, neboli za 3,5 sekundy se otočíte kolem své osy dělem, což je v celku slušný. Tento stroj, ačkoliv to byl pouze pětkový premiák, tak se dá používat plnohodnotně jako stroj na vydělávání, protože jeho neuvěřitelný 228% koeficient výlku je naprosto šílený. Můžeme se tady podívat na nějaké bitvy, které budou krásně demonstrovat výdělek. Za 16 damage 87 tisíc, tady máme za 16 damage 81 tisíc, za 19 damage 89 tisíc, za 15 damage 85 tisíc, za 17 damage 84 tisíc. Opravdu tento stroj, mám s tímto strojem celku dost dobrý staty, 30 bitev, takřka 14 damage a 83 win rate, to je jinak dost nadprůměrný damage na pětku. A při těchto statech jsem za těch 30 bitev vydělal kolem 2 milionů, necelých, milion a tři čtvrtě, řekněme. Milion a tři čtvrtě si myslím, že je v celku rozumné číslo. Takže opravdu tento stroj se dá používat i jako plnohodnotný vydělávací stroj. Co na tento stroj namontovat? Tak určitě nabiják, ventilaci a třetí slot. Já jsem zvolil optiku, protože není moc potřeba zlepšovat pohon děla. Zlepšovat čas zaměření, tím pádem pohon děla není potřeba, takže za mě buď optika, případně při pasivnější pstru hraní binokuláry dalekohled. Co se týče munice, jak jsem ji zmiňoval, máme tady prémiová AP, která se trošku liší vzhledem, jsou taková trošičku více do zelena.
Já tam mám těch goldů docela hodně, ačkoliv si myslím, že to je v pohodě hratelné i takto. A pět heček, protože hečka jsou na ten týr celku slušné, mají 38 mm penetrace a dá se probíjet docela i hodně tanků z boku. Například německá PZ4 jde bez problémů probít do boku. Jak jsem si zmínil o zásobách, takže malý benzín, velký benzín a zásoby a jídlo doporučuji, protože tank je pomalý a doporučuji co nejvíce boostnout motor. Potřebné doplňky, oprava, nebo opravy, opravárenská sada a adrenalin, který zvýší čas nabíjení. A co se týče kamufláže, tak vám přiletí do garáže taková ta krásná kamufláž, která je zdarma. Tak jo, tak já si myslím, že by to bylo všechno k povídání v garáži, nebudem to okecávat, vrhneme se na replay, který se mi s tímto strojem povedl zahrát, nebude to žádná epická bitva, ale pouze taková průměrná bitva, která vám ukáže, čeho je tento stroj schopný v rukou průměrného hráče za při průměrné bitvě. Tak jo, jdeme na to. Tak, nacházíme se teda na mapě Mirage, nebo Fata Morgana a v krásném pětkovém matchmakingu jsem na topu. Jelikož jsem střední tank a přece jen mám nějakou tu depresi a nějakou tu pohyblivost, ačkoliv oboje je dost slabý, rozhodl jsem se vyrazit tady na mid, vlastně na ten kopec přímo přede mnou, kde se dá využít krásně dohled, deprese dělá a takhle. Na tuto pozici je skvělý, třeba na 10. týru tam jezdím s STBčkou nebo v 5. desítkovým, protože to je prostě super. Velmi efektivní pozice. Tady jsem si teda hnedka dal jednu ránu do té 28, dostala strašné bomby a zajela. Chtěl jsem dát ránu tady tomu SUčku, bohužel rána zaletěla do pásu, ale protože on má hodně dlouhý aim time, tak jsem věděl, bo mohl jsem zkusit risknout, píknout ještě jednou, dát mu ránu, tentokrát s damagem, s tím, že mě netrefí. Tady jsem zkoušel ještě jednu na blind, která nemám vůbec ponětí, zda penetrovala či nikoliv, ale tak za zkoušku nic nedá, ten stroj má 52 nábojů a opravdu takřka nejde vystřílet. Vidíme, že teda ten tým tady v celku umřel. Teďka jsme se tady rozjeli na to Wolverine, bohužel jsem tu ránu jednu trefil někomu úplně do háje. A ta rána mu jenom sundá pás. Už byla trošku škoda, přišel jsem ještě o jednu ránu, nicméně něco se dá dělat. Tady se objevil Crusader, dal jsem za něj auto aim a s tím, že ho teda tady strašně zripujeme. Ten tank je váží 21 tun, což je dost na to, abych mohl zramovat Crusadera za 200 tak, aniž bych se já ubral nějaký větší kvantum HPček. Takže ta kamuhla je opravdu pěkná. A tenhle stroj je fakt i pěkný, nejenže je dobrý, ale je i pěkný. Tady je krásně ta pohyblivost špatná, jak se strašně drápe do toho kopce a trvá to všechno. Ale to poškození za minutu není vůbec špatný, ovšem zase je to o sekundu horší, než mají ty pětkový stíhači tanku SUčka s tím, že mají ještě o 40 větší alfu, ale tak ty tanky jsou taky docela OP za ty svý díla. Tohle je celku průměrný DPM pětkových medek. Rozhodl jsem se tady teďka, že se ještě tady nastřílím něco do té KV jedničky, předtím než tahle docela dost krátká bitva skončí, nebyl jsem si adrenalin a tady ještě stihnu ten kill vyžrat, protože ten reload s adrenalinem je tuším kolem 5,5 vteřiny, teď nechci úplně kecat, ale ten reload je krátký docela. Zbývá poslední VK, pětková hevina, pětková VKčková hevina. Mysleli jsme si, že teda na bázi, nicméně on se spolu tamhle pod tím vodopádem a tady mě trošku zabíjí ta maximální rychlost, která je limitovaná, tyjo, teď nechci kecat, na 38 za hodinu, možná kecám, a to se když tak omlouvám, na to jsem upřímně zapomněl zmínit v garáži, ale to je jedno. A tím pádem ta 34, která je mnohem rychlejší, tam byla mnohem dřív a tím pádem si do něj mohla dát více rán. Mně se tady povede ještě jedna rána. Zúčastnil se tady ještě druhé rány do toho tanku. Možná jsem se mohl počkat a vyžrat pak ten kill, ale mě jde spíše o ten damage. Tak jo, že tohle byla taková průměrná bitva, velmi jednoduchá bitva, která se dá s tímhle stvorem zahrát. A pokud nejste úplně rajčetata, tak takovýhle bitvy budete mít s tímto tankem takřka průměrně a i tak budete vydělávat, vidíte 60 000 za bitvu. S tím, že já jsem tuším vystřelil pár goldů do toho kávečka, plus ještě tam vozím všechny spotřebáky a všechny jídla, pokud tam nebudete vozit jídla, tak to bude ještě mnohem víc. Tak jo, já doufám, že se vám tato krátká recenze líbila, recenze má u mě po 10 minut a to je co říct. Tím pádem, pokud se vám video líbilo, můžete mu zanechat like, pokud se vám líbí celkově moje tvorba, můžete zanechat odběr tomuto celému kanálu, aby vám neunikla další videa. Tak jo, doufám, že jsem vám objasnil tento stroj, zda je koupit nebo nekoupit a budu se na vás někdy těšit u dalšího videa. Tak jo, mějte se a čus.